Vím, že remíza se Sivasporem znamená konec v Evropě. Jak ti je krátce po zápase? Tak jsem obrovsky zklamaný, protože jsme chtěli před domácíma fanouškama k výročí vlastně vyhrát a i když bychom vyhráli, tak vlastně by to nic neznamenalo, protože by v Balkáně prohráli, ale i tak jsme se chtěli rozloučit prostě s výhrou a rozloučit se s našimi skvělýma fanouškama v pohárové Evropě, takže bohužel se to dneska nepodařilo, i když dneska ty šance tam byly. První polčas byl sice od nás slabý, ale druhý jsme se zvedli a i fanoušky jsme chytli. Lítalo to tam, bohužel jsme dneska měli obrovskou smůlu a nedali jsme gól. A tak jak se nám to teď daří v lize, tak se nám to bohužel dneska nedařilo a převládá zklamání. Kde hledat příčiny toho, že jako favorit skupiny končíme na třetím místě? Tak určitě jsme měli zvládnout ten domácí zápas Kluží a ten venkovní zápas Sivasporu a myslím si, že tam se lámal chleba a to vlastně rozhodlo. Myslím si, že jsme se měli celou dobu držet tím srdíčkem, bohužel to se nám nepodařilo a říkám, loučíme se, jsme strašně zklamaní. Dá se říct, že jedním z hlavních důvodů toho nepostupuje produktivita za 6 zápasů, pouhých 6 vstřelených branek navzdory velkému množství šancí. Tak určitě tam je to hlavní kamen úrazu, produktivita, dneska tam taky byly obrovské šance a prostě se nám to nepodařilo a jsme strašně zklamaní. Ale chtěl bych moc poděkovat fanouškům, kteří dneska přišli, vytvořili skvělou atmosféru, ale bohužel to nevyšlo a loučíme se, ale o to větší motivaci vyhrát obě dvě soutěže MOL Cup a ligu, takže my se nevzdáváme a další zápas je teď v neděli. Ty jsi měl, když se ještě pobavíme o Sivasporu, ty jsi tam měl velkou šanci, potom nepromění si padnul na trávník. Co se tam stalo, balon skočil nebo si to prostě přestřelil? No já jsem Standa to tam dobře pustil, já jsem si to zpracoval výborně, ale chtěl jsem to strefit vlastně ze vzduchu, bohužel mi to spadlo do half volley a nestrefil jsem to, takže jsem to přestřelil a bohužel to jsem měl proměnit, ale škoda. No. Takže v neděli chceme vyhrát určitě, když to nebude nic jednoduchého, musíme se dát dokupy teďkom a vyhrát před skvělý výkon a šlapat na paty Plzni a být se za Slavii.